nie chcesz? Z drugiej strony byłeś kłusaty, o. Svědomí to je zákaz nádech. I když si myslíte, že máte nádech, tak vždycky dokáže hodnout každý. Nebo ne? Mrk, mrk! Ty jsi ale komediant, víš? Gurt s banánem? Ne. Jo. A takovouhle velkou koblu sníš na celou? Ne. Je to dobrý.